Hezký den, přinášíme vám schrnutí zasedání zastupitelů Královéhradeckého kraje, kteří se sešli v pondělí 26. března. Celé jednání se neslo zejména v duchu zdravotnictví, zazněla ale i témata z oblasti dopravy nebo kultury. Důležitým bodem, který zastupitelé schválili, bylo poskytnutí dotace 350 tisíc korun na zajištění dopravní obslužnosti veřejnou linkovou dopravou obcím Běleč nad Orlicí, Vysoká nad Labem nebo Lochenice. Kraj tímto krokem reaguje na požadavky zmíněných obcí k zajištění veřejné autobusové dopravy v oblastech, které jsou na okraji velkých měst a dopravní obslužnost je zde nedostatečná. Ve Vysoké nad Labem se počítá s dotací na sedm párů spojů městské hromadné dopravy v úseku Vysoká nad Labem pod Zámčí, které budou zajišťovat spojení do základních a středních škol, k lékaři nebo do zaměstnání. Podobně na tom budou cestující v Bělči nad Orlicí, kde budou dotované dva páry spojů městské hromadné dopravy v úseku Svinary Běleč, které zajistí dopravu dětí z Bělče nad Orlicí do základních a Střední škol v Hradci Králové a spojení ze zaměstnání z Hradce Králové po 18. hodině. Zastupitelé schválili financování projektu Smart Museum. Jehož cílem je modernizace depozitářů a zázemí Muzea Východních Čech, které se nachází v objektu Gajerových kasáren v Hradci Králové. Projekt počítá mimo jiné s přístavbou rozšířeného vstupu do objektu se zázemím pro baratelskou veřejnost i s rekonstrukcí a modernizací stávajících depozitářů Muzea Východních Čech, včetně vytvoření otevřeného depozitáře. Který muzeum zpřístupní veřejnosti. Náklady celého projektu se vyšplhají ke 118 milionům korun. Většinu z této částky pokryjí evropské dotace. Jedním z hojně diskutovaných témat byla modernizace oblastní nemocnice Náchod, na jejíž stavební práce kraj nedávno vysoutěžil tender za jedna. Celé 3 miliardy korun na první etapu modernizace se v listopadu 2017 sešly celkem tři nabídky. Nejnižší částku nabídlo konsorcium společností Geosan Group akciová společnost a BAK stavební společnost. Jehož zástupci v úterý 27. března podepsali smlouvu s Královéhradeckým krajem. Základem modernizace je výstavba dvou nových nemocničních objektů. Dále vznikne i objekt, kde budou uloženy zdroje medicinálních plynů. Zároveň se počítá s budováním chodníků a přístupových komunikací. Cílem celé modernizace je pak sestěhování horního areálu nemocnice a sjednocení všech provozů do dolního areálu. Oblastní nemocnice Náchod zajišťuje zdravotní péči pro spádovou oblast s více než 200 tisíci obyvateli. Stavební práce zde začnou zhruba v polovině dubna a budou probíhat za plného provozu nemocnice. Toto bylo schrnutí nejvýznamnějších témat, která zazněla na 11. zasedání krajského zastupitelstva. Další zasedání se uskuteční v pondělí 23. dubna. Děkujeme za sledování, na viděnou příště.